mělo by to nahrávat. Nepojdem na ten kopec radši. Asi hodně rychle bych to měl hodit, co? Ale jako spíš se rozběhni a hoď to jako plynule v rychlosti. Jasně. Tam... Ne jako mrsknout. Já vím. Předek totiž to, víš, tam byl lepenej, tak naštěstí asi... Naštěstí je ochráněný ten. A nebo to křuplo na novém místě? Ne, tam je to lepený. Počkej. Ještě to furt natáčí. Úsměv! A
A ty jo, úplně seš tam, jako tohle. Tohle je luxusní, jo. Apple, počkej, fotě sám si ten Apple. Chci se podívat na tohle video teda.